Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vojenský analytik, odborník, pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia Studia Beta. Dobrý večer. Dobrý večer i vám a samozřejmě i dobrý večer i posluchačům. Pane Štefec, já mám tady problém. Já jsem si přičetl našeho mainstreamu, jak ty Ukrajinci jsou tak skvělí, že oni teďka dokonce sestřelili nějaký obří velitelský letadlo, dvě dokonce. A na druhou stranu jsem si přičetl v německém Bildu doktrínu Německa, že ta Ukrajina to prohraje a že Rusko vyvolá válku na Pobaltí a půjde do války s NATO, takže jako se první utchají Poláci a Němci a ty to tam rozvíjeli. Tak na to navíc ještě se zase tady pan Řehka strašil tou atomovou válkou. Já nevím, proč to ten chlap furt dělá. Jak to vlastně teda ve skutečnosti je? Kdo to tam vyhrává? Já jsem si myslel, že Ukrajinci nedostávají peníze, protože Američani už nechtějí dávat a státy už nemají, evropské státy nemají co jim dávat. Takže jak to vlastně teďka tam vypadá? My se pravdu nedovíme. Tak my se pravdu sice nedozvíme, ale ono s pravdou to je jako, to je v podstatě máte jako matematiku a fyziku vztah. Já možná trošičku ze široka začnu. Ano. Matematika je nástrojem fyziky. Popisuje nám okolní svět a umožňuje nám získat jeho obraz vyjádřený určitými vzorečky, vztahy, na základě konkrétně existujících a fungujících matematických vazeb a vztahů a umožňuje nám vytvořit obraz okolního světa více či méně podobný realitě, i když tu realitu úplně přesně neznáme. On, jeden matematik maďarského původu, to krásně popsal. Fyzika jsou hory, na které se díváme, a matematika je jejich popis obrazu ve vodě. Mm-hmm. A více či méně rozbouřené vlny nám umožňují ten obraz nějakým způsobem přiblížit realitě těch hor, i když přímo nejsme v nich a neznáme je bezprostředně jakoby z té vlastní zkušenosti. A ono je to tady podobné. My můžeme ze spousty indicí a střípků poskládat skutečný obraz reality, která samozřejmě, ale musíme se na ní dívat relativně ze široka. Realita je taková, že Ukrajina tuhle válku, respektive ne Ukrajina, on to je špatně, protože tuhle válku prohrál Západ. Ano, ano. My, ano. Západ, jsme tuhle válku prohráli. A jak říkám, lepší to nebude. Spojené státy vycouvaly z Ukrajiny, protože zjistili, že to nedopadlo tak, jak potřebovali. A když to nedopadá tak, jak potřebovali, tak Spojené státy nejdou už v současné době nejsou ochotné chodit do konfliktu. Jestli si někdo myslí, že budou Spojené státy bojovat za Českou republiku nebo za Polsko nebo za kohokoliv jiného, ne. Oni nechají bojovat Polsko, Českou republiku a kohokoliv jiného za svoje vlastní zájmy, aniž by posílali svoje vojáky do války anebo techniku a podobně. To nehrozí. Ano. Tady jde jenom o to, že tady ano, humanitární bombardování, to bude fungovat, ale nebude fungovat něco, kde by nezástupné jednotky americké, britské a podobně se zautočily na konkrétní území. Tohle už tady takhle fungovat nebude a nebude ani fungovat to, že by Spojené státy někomu pomohly. NATO jako organizace zanikla v současné době, ta už neexistuje a je to vidět z toho, že Spojené státy vlastně kašlou na smlouvu SOFA o případném umístění, o možnosti poskytnutí nějakého domovského území konkrétního státu jednotkám spojenců, ale uzavírají individuální smlouvy s jedním každým členem NATO. Ano, ano, ano. Je to Česká republika, Bulharsko, Maďarsko, Finsko, Švédsko. S každým uzavírají individuální smlouvy, které vlastně ukazují jednoznačně na to, že Spojené státy už vůbec s NATO nepočítají, že všechno jedou podle vlastních předpokladů. Tak teď bych se vrátil k té Ukrajině. O Ukrajině to nikdy nebylo. Byla to čistě zástupná válka vlastně Spojených států a Velké Británie, podporovaná víceméně vazalskou Evropskou unii, tak, aby vlastně se položilo Rusko
a aby se z něho stal stejný bordel, jako je Ukrajina dneska. Hmm. K tomu nedošlo. Rusko posílilo vojensky, posílilo ekonomicky a co je podstatné, neposílilo jenom Rusko. To totiž, jak se říkalo, že Putin je skvělý šachista, on je. Ty tahy, které on si připravoval, kdy připravoval šachovnici tady pro tento čas, se ukázaly jako naprosto fantastická cesta k tomu, aby vlastně vznikla úplně, začala, paradigma světového vývoje se radikálně obrací. A v podstatě mimo totálního zničení civilizace neexistuje cesta, jak to zastavit v současné době. No, to je jasné. Tady vlastně ta zástupná válka na Ukrajině, ze které Spojené státy teď vycouvaly jednoznačně, ta je prohraná, ale Američané už do toho nechtějí dávat peníze. Už vidí, že tady z toho nic nebude. Oni se už teď jenom chystají na to, že budou sklízet dividendy z toho, kdy vlastně americké firmy financované z evropských peněz budou dělat obnovu toho zbytku Ukrajiny, který zbyde, a my to budeme muset financovat. Už teď jednoznačně Evropa financuje kompletně chod státní správy, dá-li se to tak nazvat, Ukrajiny. Protože oni potřebují měsíčně, já nevím kolik miliard, 1,5 miliardy na výplaty vojáků, státních úředníků, učitelů a podobně. Potřebují peníze na důchody a ty nemají. Nemají je z čeho brát, protože vlastně nefunguje obchod, nemají pořádně zajištěnou výrobu a podobně. I když sama Ukrajina sama o sobě mimo tu válečnou zónu v podstatě žije mírovým životem. Tam se zase tak nic moc neděje. Jo? Mimo ty oblasti, kde jsou vojenské podniky a podobně, Ukrajina není Gaza. Byla rozbombardovaná na cimpr campr a že by tam vlastně docházelo opravdu k likvidaci civilních objektů. To všichni vidí, to, kdo není blbec, tak to může vidět. Doslova do písmene. Takže my jako Západ jsme prohráli na Ukrajině. Na Ukrajině jako jako válčišti, jako na místě, kde se skutečně zástupně válčí za zájmy Spojených států a Velké Británie. Financovat to budeme my, ten rozpad Ukrajiny, který nastává teď, bude Evropská unie, bude to Evropa financovat. Američané do toho prachy dávat nebudou, nejsou na to zvyklí. A ty peníze, které do toho vrazili, budou chtít zpátky. Ano, ano, to je... Můžou je chtít po Ukrajině, protože Ukrajina je nemá, ale bude je chtít po nás, protože mimo jiné česká vláda se zavázala, že bude ručit za půjčky ukrajinské. Takže my ručíme za ukrajinské půjčky, jsme prakticky odzbrojení, nemáme armádu a nejsme schopni prakticky ničeho, co by se dalo označit za nějakou ochranu nebo obranu území České republiky. A teď se dostávám k panu Řehkovi. Pan Řehka je obyčejný tlučhuba. Na postu náčelníka generálního štábu nemá vůbec co dělat. Ty jeho politické keci, které jsou podobné keci některých politiků, vysílání signálu a podobně, ty jsou naprosto mimo mísu. Česká republika, kdyby se připravovala na válku, tak v první řadě bude připravovat území, bude připravovat občany, budou se připravovat kryty, budou se připravovat zásoby potravin, bude fungovat státní hmotné rezervy, budou se naplňovat konkrétním způsobem. Budeme se starat o to, aby byly zajištěny zásoby plynu, aby fungovala elektrická síť. My máme jednu výhodu proti Západu, že naše elektrická síť byla od počátku budovaná jako síť odolná proti válce. My máme stavěnou ve stylu pavoučích sítí, je to taková trošku fraktálová struktura, zatímco Západ je má stavěnou jako lineární. Ono to bylo podstatně levnější, ty lineární struktury. Ty naše jsou přece jen trošku složitější a i významná poškození dokáží tu elektriku produkovat a dodávat ještě pořád. Takže, ale nikdo se nepřipravuje na to, že skutečně by k té válce došlo. Takže pan Řehka je obyčejný tlučhuba, který neví, o čem mluví. Naprosto na rovinu. A to jeho vyhrožování jadernou válkou v podstatě by spočívalo v tom, že bychom sebrali pár tisíc vojáků a s nějakou technikou, kterou tady slavně jsme dostali od Němců
údajně zadarmo, jako za ty tanky, které jsme věnovali na tu Ukrajinu a že jich bylo, tak jsme dostali pár leopardů, který budeme ale muset krvavě zaplatit za jejich modernizaci. Ano. A budeme muset krvavě zaplatit za změnu logistiky, za munici, za výcvik vojáků, za nový firmy, které to budou nějakým způsobem dělat. A všechno se to bude dělat v Německu a všechno se bude dovážet. Takže asi takhle. Ono i ty stíhačky F-35, takzvané stíhačky F-35, se budou vyrábět pro nás, kompletovat v Itálii. Nevím, proč se nebudou kompletovat u nás, protože tady máme fabriky, které jsou schopny to dělat. Máme tady aerovodochody, to je schopný to dělat bez jakýhokoliv problému. Takže nevím, proč Itálie, ale dobře, tak rozhodlo 108 blbců, který mávají zhruba 10 milionama zbytku, který tady žije na tomhle území. No, ano, ano. Jo, a my teď nějakým způsobem se musíme dostat, musíme se s tím nějakým způsobem vyrovnat a musíme řešit i to, že Česká republika de facto otevřela své území americké armádě a souhlasila s jeho okupací. Takže i s tímhle se musíme nějakým způsobem do budoucna vyrovnat a také se musíme vyrovnat s tím, že nejsme schopni zabránit Spojeným státům ani v tom, aby na území České republiky rozmisťovali případně jaderné zbraně, anebo je tady krátkodobě třeba skladovali v rámci nějakých logistických systémů, které by byly připraveny pro případ reálného konfliktu s Ruskem. Ale vzhledem k tomu, co jsem říkal, moc nevěřím tomu, že by k tomu reálnému konfliktu došlo, protože Spojené státy v žádném případě nejsou ochotní posílat umírat americké vojáky za Evropu. A jak už jsem říkal, podle mě je na to zcela mrtvé. Takže ještě k tomu Německu samozřejmě. Německo, myslíte tam, jak vymysleli ten build, jak tam... Ano, v tom buildu jsem to četl, ano. A oni to potom hned jako skrečovali, že to je víceméně cvičení. No, já bych tomu i věřil relativně, protože to je nesmysl. To, co oni si tam naplánovali, víte, problém je v jedné věci. Já jsem se teď musel smát, když Poláci oficiálně pozvali německou armádu na svoje území, aby tam prostě fungovala jako opora té polské armády. Osobně se domnívám, že to je vtip. A není to špatný vtip. Oni jim vrátili trošičku ty glivice, protože dneska polská armáda je podstatně modernější než armáda německá. Němci mají problémy, obrovské problémy postavit tu brigádu pro Litvu a logisticky zajistit. To znamená zásobovat ty potravinami, zbraněmi, vojáky, uniformami, prátým věci a tak dále. A hlavně municí, protože to je ten obrovský problém, je munice dneska. A kdyby stavili ještě jednu brigádu pro Polsko, tak ta brigáda, pokud by tam dojela, tak by si připadala jako chudej příbuznej. Protože v současné době byť na dluh, ale jsou přece jen velmi dobře vybavení technikou vojenskou a jsou poměrně dobře vycvičení. Takže já si myslím, že si z nich tak trošku udělali srandu z těch Němců. A ono to je podobně jak s panem Řehkou. Ten tady mává jadernou válkou, na kterou se nepřipravujeme, na kterou nemáme vycvičenou armádu, nemáme na ní vycvičený integrovaný záchranný systém, nemáme na ní připravené občany, nemáme na ní připravené zásoby, ale válčí. Jo? A jen když budou hromady mrtvol. On to působí tak, jako kdyby mu to dělalo radost. Ať jsou tady hromady mrtvých lidí u nás. Pár set tisíc, nebo já nevím, pár milionů lidí mrtvých v České republice přeci nikomu nevadí. Aspoň nebudou ujídat tomu zbytku, co tady zbyde v těch bunkrech, co mají postavený a připravený, nebo nebudou tady ujídat prostě potraviny a o tom, no, tak a ten zbytek vymře hladem, co to přežije a bude vystaráno. Takže to je vize pana Řehky, tak jak ji postavil. Jo? No je to ale hrozná vize. To vize naší vlády. Takže bohužel ta situace je asi takováhle, čili Německo toho moc nenadělá. Může si dělat cvičný plány, pánové si tam můžou hrát na mapách, build to může zveřejňovat, ale to je asi tak všechno, co v současné době Bundeswehr dělat může, protože já znám poměrně dobře jeho situaci, znám jeho stav a vím, v jakých šílených problémech jsou třeba právě s municí a s jejími zásobami, které do značné míry odeslali na Ukrajinu a pod tlakem Spojených států ji tam stále a stále posílají. Ale problém je v tom, že tu munici za chvilku nebude z čeho vyrábět, protože nemáme ocelárny,
my je budeme zavírat tady, nemáme ocel a nejsme schopni v podstatě, my se tady chlubíme, že jsme schopni vyrobit nějakých 26 granátů za hodinu, to znamená za 24-hodinový provoz pár set granátů, ale to je, když plivne na macháčku v palouk, jak se říkalo. Ano, ano. Takže my nemáme schopnost jakkoliv zvrátit vítězství Ruska nejen na Ukrajině, ale v globálním měřítku, protože Rusko dneska je podporovaný takzvaným globálním jihem v obrovské míře, má za sebou Čínu, ačkoliv ta se tváří neutrálně z mnoha různých důvodů, ale jenom se třepe na to, protože Čína mimo jiné, tam bude další problém, to Američani vědí, protože Čína velmi brzy zřejmě převezme vojenský Tajvan. Ano, taky jsem něco četl, ano. Ano. A navíc ještě na základě toho, já se omlouvám, ale na základě toho, této informace, že Čína chce převzít, protože ona podle charty OSN je to jednotná země, Tajvan patří Číně, tak právě se tam čeká, že tam bude nějaký rozbroj a Kim Jong-un, nebo jak se jmenuje ten korejský vůdce Kim, uvedl armádu do pohotovosti. To znamená, že já to tam očekávám taky docela brzo. Ono totiž, tam je jeden problém. Čína si toho je dobře vědomá. Je to podobný problém jako u nás. Ještě před 5 lety se tady našlo, nebo před 6 lety, se nenašel dostatek blbců, který by byli schopni volit člověka, jako je Petr Pavel. V nových volbách, ano, to už vyrostly, no, byly prvovoliči noví a tak dále. Čili tady byli lidi, kteří byli schopni ho volit. Jenom na základě marketingu. Ano. Jo, na základě přemýšlení, na základě vlastní rozumné úvahy, ale na základě marketingu byli ochotní volit Petra Pavla, byli ochotní volit naprosto neschopného. Už tehdy bylo jasný, že lže, jak když tiskne, protože to, co Fiala tvrdil, nebyl schopen nikdy splnit. To bylo jasný každému, kdo trošičku aspoň rozumí ekonomice, kdo rozumí průmyslu. Jo, a kdo rozumí samozřejmě národnímu hospodaření trošku, nebo obraně, tak bylo jasné, že to nebude schopen splnit a že to nesplní, že vlastně jako politolog, politolog to považuji za nadávku osobně. Takže jestliže máme politologa v čele státu, tak to je smutný. Nemá to nic společného s politikou. Ne, takže asi takhle a samozřejmě ono to bude mít svůj vývoj. Tak. A vraťte se k té Číně. To jste nedořek. No, takhle, jasně. Čína, pardon, jsem trošičku odbočil. Ona, ta Čína, tam bude mít problém v tom, že stejně tak, jak v České republice se objevili tady tihle lidé, tak na tom Tajvanu se objevuje vlastně, jak odchází ta stará generace, která jakž tak v těch 90. letech, když byly uzavřeny smlouvy mezi Spojenými státy, Čínou, Tajvanem a tak dále, o té jednotné Číně, tak tam klesá počet lidí, kteří, jako mezi mladými hlavně, kteří podporují sloučení, vlastně pod vlivem propagandy, stejně jako u nás, podporují sloučení s Čínou. A opravdu ty poklesy jsou dost významný rok od roku a Čína nepotřebuje si vytvořit, i když se s tím Tajvanem spojí, tak tam nechce mít ohnisko, obrovské ohnisko napětí, kde by docházelo ke gerilovým válkám a podobně, a kde by se s tím museli neustále potýkat leta letoucí. Takže pro ně je daleko výhodnější, když využijete situace, vlastně, když nedošlo teda ke zvolení toho předpokládaného vítěze ze strany Číny, kdy čekali, že se tam dostanou k moci. Ale ono zase, tam se dostal ten člověk, ten prezident, který byl zvolený. Je to sice hezké, ale opozici, to znamená lidem, kteří pohlížejí laskavým okem na Čínu, tak v parlamentu mají většinu teď. Jo? Předtím většinu neměli, teď ji mají, takže prezident sice na jednu stranu podporuje LGBT, podporuje kde co, ale v parlamentu bude mít obrovské problémy prosadit některé věci a Čína, když vidí, jak ten vývoj pokračuje, tak si myslím, může celkem solidně v současné době využít situace, kdy Spojené státy jsou zahlcené na několika frontách, ta jejich pozornost je roztříštěná a vlastně ve stylu, určitě znáte Harryho Pottera,
ve stylu těch dvou hobitů, kteří donesli ten prsten do té jeskyně a hodili do té lávy a tím zlikvidovali toho Saurona, tak podobným způsobem může Čína se de facto nějakým obratným manévrem zmocnit toho Tajvanu a připojit ho. A nikdo s tím nic nedělá. Jestli někdo počítá, že Američani budou bojovat za Tajvan, že tam vyšlou válečné lodi a podobně, nevyšlou. Budou protestovat, budou zvát, ale pošlou tam možná Japonce nebo Jižní Korejce, ale sami se do toho montovat nebudou. Já si myslím, že Číňani to udělají to, co dělají už po tisíce let. Oni si je koupějí. Jo? Taky variant. Protože oni, podívejte se, jako si kupují tu Jižní a Střední Afriku. Tam jsou celý čínský enklávy, oni jim tam vybudovali fabriky, všechno, ty lidi dělají pro Číňany a mají se líp, než se tam kdy měli. Jo, asi je to za čínský peníze a na rozdíl od Anglosasů, který od jak živá používali politiku dělových člunů a pokračují v tom Američani s Angličanama dodnes, tak Číňani to dělali pytlíkem zlaťáku. No samozřejmě, tak když těm lidem, kteří tam žijou, zajistíte dobrý, ano, jako dobrý život, že co potřebuje normální člověk, jako jsem já třeba nebo kdokoliv. Potřebujeme slušně žít. Ano. Jednou za rok si zajet někde na dovolenou, nemusím být třikrát ročně na Maledivách, ale potřebuji někde slušně prostě si zajet, třeba mít možnost zajet si k tomu moři, mít kvalitní potraviny k dispozici, slušný bydlení, energii levnou relativně. A samozřejmě chápu, že ten stát potřebuje peníze, že musí nějakým způsobem vybírat daně z něčeho, ale nemusí odrbávat důchodce. Máme vývozní komodity, máme elektriku, kterou můžeme vyvážet při nízkých cenách tady u nás doma. Můžeme na tom stavět vlastně elektrifikaci mnoha věcí, počínaje domácím vytápěním a já nevím čím možným. Jo. Můžeme dát na koleje, dobře, tak nebudou jezdit nákladňáky, no tak holce hodí doprava na koleje a od nich budeme řešit elektrodopravu, elektromobily na rozvozy ze železničních uzlů. Tohle se tady mělo pěstovat v uplynulých 30 letech. Ne ty nesmysly, že tady přes nákladňáky se nedostanete pomalu na dálnici. Jo. No, a pak se řve, že nafta je drahá nebo že jí je málo. Já to chápu. Když nebudou jezdit auta, nebude se muset těžit tolik nafty a samozřejmě spousta zemí na tom bude prodělávat. A ty, kdo by na tom nejvíc prodělávali, jsou Spojené státy. Ty na tom nemají zájem. Uvědomte si třeba to, že tady je vlastně v tom Rudém moři, že tady došlo k tomuhle incidentu, tak vlastně skončil plyn z Kataru prakticky a tady ty trasy těch tankerů s tím plynem převzali Spojené státy. Takže tam jezdí vlastně Spojené státy a ty prodávají ruský plyn. Ano, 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 oni si to jezdí. Stejně tak, jak Amerika pořád bere urán od Ruska, bere od něj plyn, bere prostě kde co, jo, vzácný zeminy a podobně, ale na jednu stranu, ale na druhou stranu Evropu tlačí do toho, aby byla tvrdá v embargách, ale sama si pro sebe si samozřejmě definuje výjimky, které nikomu v Evropě neříká. Je to tak? Takže takhle nějak to funguje, abych byl přesnej. No. Takže jsem to tak nějak zhrnul v kostce. Tak teďka bychom se mohli přesunout na ten Střední východ, protože já jsem si tam zase přečetl už několikrát, že Izrael zlikvidoval vůdce Hamásu a on furt bojuje, furt se tam rozčiluje. Teď se ještě vyvinul další válečný konflikt s těmi Hutí v tom Jemenu, jak oni tam kradou ty lodě za velký výsu výkupný, tak není tam další ohnisko? Ale samozřejmě, že je, ale já bych to neviděl jako ohnisko nějaký budoucí velký války, protože zase, jak už jsem říkal, Američani nepůjdou do toho konfliktu. A pokud se jim nepodaří donutit ty státy místní, to znamená Saudskou Arábii, kde ztratili už značnou sílu s ním a podobně, aby šli do války za ně, no tak tam bude problém pro ně velký. A víte, já vám teď řeknu jednu věc, to možná spoustu lidí to překvapí trošku, ten můj názor na věc, ale i
na tom středním východě je to zástupná válka. Protože bez ohledu na to, co se tam stalo a jaký je v současné době, jak se lidi dívají na Izrael, i ten Izrael je v podstatě obětí tady té politiky Spojených států. A vlastně on bojuje válku za ně. Hmm. Jo? Protože Američani tam potřebují rozjet konflikt, potřebují nějakým způsobem ukázat, že po Afghánistánu jsou zase na koni, a ukázat to arabskému světu, který se odklání od té západní takzvané linie a přiklání se spíše k té linie Číny a Ruska. A oni potřebují, Američané potřebují, aby ten konflikt v Gaze co nejdříve skončil. Potřebují ukázat, že ovládají Izrael, potřebují ukázat jakousi sílu vůči těm Arabům právě i v tom válečném konfliktu, který tam nebo v tom válečném konfliktu, v tom konfliktu s těmi Huty. Ale sami do té války nejdou, protože oni tam pošlou tomahawky, pošlou tam rakety, ale američtí vojáci tam nebojují. Jo, to znamená, nedá se očekávat nějaký výsadek, kde by tam prostě vletělo x tisíc amerických vojáků a snažili se to tam splanírovat. To by dopadlo špatně, protože Američani mají mnoho zkušeností s takzvanými armádami v žabkách. Jo? Tím to dokázali většinou napřít, protože se tam dostali do naprosto bezvýchodné situace. A zpravidla to končilo vrtulníky odletajícími posledním vrtulníkem odletajícím ze střechy americké ambasády. Klasický video, ano. No, takže tohle čeká ten střední východ. Ono, víte, tady je jeden obrovský problém. Spousta lidí fandí vlastně, oni říkají Palestincům, ale ono to zase tak není úplně pravda. Oni ty Izraelci mají v mnoha ohledech pravdu v tom, že tím nepřítelem, oni sami to říkají, pro nás nejsou nepřátelé ti Palestinci jako takový. Pro nás je nepřítel Hamas, který tam vytváří protiizraelskou psychózu, likviduje všechno, co ten Izrael tam vytvořil. Oni třeba v té Gaze, když ji opustili Izraelci, tak tam nechali fabriky funkční. No a první, co udělal Hamas, je nařídil zničit, když se dostal k moci. Jo, takže ty fabriky, které byly třeba na úpravu jídla a podobně, no tak tam byly zlikvidovány. A Hamas žije z toho, že Evropská unie dodává nebohým Palestincům peníze. A dodává stále. Dodává samozřejmě. Ano. Takže ten Hamas z toho profituje, jeho šéfové, který samozřejmě nejsou v Gaze, nežijou tady v tomhle prostředí, oni žijí v Turecku, žijí v Kataru a v dalších zemích, které se do značné míry podílely na přípravě toho útoku právě těch bojovníků Hamasu a podíleli se i na jeho přípravě a jsou tam i takové indicie, že dostávali informace, které za normálních okolností jsou vlastně z amerických zdrojů před tím útokem. Takže není vůbec vyloučené, že tohle to právě bylo i nějakým způsobem vykalkulované z toho důvodu, o kterém jsem hovořil. Biden musí před volbami vykázat nějaký úspěch. Ovládnutí Izraele, zmáknutí míru s Palestinci a srovnání situace s Husy, to znamená zajištění toho volného průjezdu tím Rudým mořem a tak dále, tak to jako by se mohlo vydávat za jistý úspěch, samozřejmě. Ale je otázka, jak to nakonec dopadne, protože jak se zdá, tak ne všechny kalkulace tam vycházejí. No ne všechny vycházejí, ale to jsem chtěl ještě říct. Ono, jak se dívají okolní státy na ty Palestince, znova říkám Palestince v uvozovkách, tak bylo vidět po vypuknutí konfliktu, když jak Egypt, tak okolní státy, Saudové a další státy řekli, že tam nepustějí váleční uprchlíky, ani jednoho. A když se Sisi ho ptali, proč, tak on říkal, protože tady nechci mít buňky terorismu. No on má pravdu z mnoha důvodů, protože dneska, když se podíváte na Ukrajince, tak značná část těch lidí jsou fanatici. Doslova do písmene. Nenávidí Rusy, zvlášť mladší. Mají vymitý mozky skutečně propagandou, která tam běžela posledních 30 let a kterou ti Rusové těžce podcenili v první fázi.
A tady to, co se tam vlastně do těch lidí dnes a denně tlouklo, se projevuje. A stejně tak je to s těmi Palestinci. A tak, jak Rusko říká, my chceme denacifikaci Ukrajiny, tak Izraelci říkají, my chceme dehamasizaci Gazy. A víte co, oni jsou na tom v mnoha ohledech daleko líp, než my tady v Evropě. Jednak mají vycvičenou armádu, která je schopná se opravdu nějakým způsobem o ten stát postarat. Ano. A mají velmi, velmi perfektně fungující zpravodajské služby a policii. A co je podstatný, oni jakoby vědí, čeho chtějí dosáhnout. A bojují vlastně na svém území, oni si chrání svoje území před útoky tady lidí, kteří žijou na jiném území, v pásmu Gazy, případně samozřejmě v Libanonu, kde žijí také Palestinci, tam je zase Hizbalah. Tam mimochodem teď hrozí obrovský problém s tím, že se čeká, že ten Hizbalah zaútočí na území Izraele, protože ho poňouká Turecko dost významně. Ano, ano, proto oni psali, že toho vůdce Hizbaláhu nějakého zabili, protože on tam není jenom Hamás, ale i ten Hizbalah, ano. Tam je těch skupin moc, tam jich je, to jsou řádově desítky těch skupin, skupin a skupinek, ale Hamás a Hizbalah jsou asi ty nejbojovnější a nejzuřivější. Izraelci říkají, že s Libanonem chtějí dosáhnout toho, aby Libanon zajistil stažení Hizbaláhu tak daleko od hranic, aby na ně nemohl útočit. Tomu rozumím. Jo? Ale řeknu vám jednu věc. Teď, jak se rozjela ta obrovská kampaň v Německu v souvislosti s tím, jak najednou se tam že ta vlastně AfD začala získávat obrovskou podporu a podobně, tak se rozjela kampaň, že oni vlastně chtějí, aby ti ilegální migranti opustili Německo a táhli domů. A že byli na té schůzce, kde se to řešilo. Jo? To víte možná, jo? Že jste to zachytili, tu kampaň, která tam běží v tomhle stylu, ale to je obrovský, teď z toho udělali média, tam německý to rozmázli a udělali z toho obrovský průšvih a mladí lidé demonstrují v ulicích proti tady AfD a tvrdí, že to jsou zase neofašistické. Ano, ano, ano. A problém je v tom, že samozřejmě Německo je dost na to mizerně. Jo, ještě takhle, já se ještě vrátím k tomu, k těm Palestincům. Hele, to se tady skoro vůbec neví, ale Ramzan Kadyrov nabídl, že by v Čečensku vybudoval pro ně oblast, kde by mohli žít po svým, ale že by dohlíd na to, aby fungovali, aby bylo, to bylo v klidu. Jo. A já jsem si říkal, Hrdek, to není špatný nápad. Kadyrov je borec, který dokázal zvládnout svýho času Čečence. A to byli nějaký fešáci. Ano, ano, to byli. Takže by dokázal dost možná integrovat i Palestince, protože to by byl muslim muslimu bratrem. A Čečensko je muslimská enkláva v rámci Ruska. Není jediná samozřejmě. A Rusové se taky perou s těmi ilegálními a legálními migranty, kteří migrují do té evropské části, ale začínají být hodně tvrdí na ně. Ano, viděl jsem nějaká videa, ano, viděl jsem. No jistě. Oni využívají situace k tomu, aby to srovnali. A bohužel problém je v jedné věci. Jo. My budeme postaveni před situaci, kdy na našich územích, evropských zemích, budou existovat desítky gaz, možná stovky, nad kterými nebudeme mít jako evropské státy, nebo to, čemu se ještě jakž takž možná v některých případech dá říkat státy, nebudeme mít kontrolu. Takový ty veřejné vystoupení v Německu těch různých odbornic na islám a podobně zástupců nebo těch lidskoprávních zástupců pro islám, který tam říkají, že Němci už dneska musíte vidět, že říkat si Němec neznamená být blondětej a modrookej, že to znamená nosit hijab a mít tmavý vlasy a hnědý oči a tohle. No já to chápu, oni by samozřejmě vytvořit tady ten chalifát, ano, evropský, ano, to je evropský sen,
který tady pořád protlačujou, ale nemá to nějakým způsobem, prostě nemá, my neodporujeme. My se necháváme spitomět a zabýváme se kravinami jako Green Deal, zabýváme se kravinami jako elektromobilita a tak dále, LGBT plus, minus a já nevím co všechno, ale nezabýváme se tím, co nás ohrožuje de facto existenčně. Protože nás oteplování, globální oteplování nás neohrožuje, ono nás ohrožuje, ale my s tím nemáme téměř co dělat. My to neumíme vůbec to nějak ovládnout. Víte co? Já teď odbočím malinko, já se k tomu zase vrátím, jo? K tomu Německu. Jo. Ten Izrael vlastně, to, co oni tam dělají, je předobrazem toho, co budeme muset udělat my. Ale pro nás to bude znamenat to, že my ty Araby odsaď budeme muset skutečně dostat. Pryč, muslimy. No jo, ale to... Budeme muset dostat domů. Násilím. Pane Štefec, po dobrým to nepůjde. Případě oni nám tady udělají ze života peklo. Po dobrým to nepůjde. Tady budou občanské války velký. Ano. Buď se toho chopí stát a například Francie si dobude zpět Marseille, nebo to spadne na lidi a bude občanská válka. Čili jako když jsme si šili, budeme se muset bránit, jako v covidu, když jsme si šili ty roušky, tak budou zřizovat domobrány, budou lidi se chránit, bránit, budou bránit sebe. Právo našich dětí, aby chodili venku, holky v sukních v krátkých sukních a s holejma nohama a tak dále. Tohle si budeme muset ubránit. Budeme si muset ubránit to, že já nevím, na věží, že tady máme kostely, na nich jsou kříže. No. A tohle všechno prostě je před náma, to nás čeká. Ano, to nás čeká. Je to sice minulost, tady jsou odkazy samozřejmě na minulost, kdy jsme si museli tomu muslimskému vlivu ubránit. Ať už teda, že jo, to byl ten, jak se jmenoval, Karel, teď mě to vypadlo, ta první bitva obrovská s muslimy. Ale vždycky, a ta jedna, ta poslední, že ho skončila až u ty Vídně. Ano, 1860. Ale jinak pořád jsme se tomu museli nějakým způsobem bránit a museli jsme nějakým způsobem prostě si dobývat ta svoje území zpátky na těch muslimech. No ale čeká nás to znova. A jak se říká, když se nedokážou národy poučit ze své historie, taky budou muset opakovat. No, teď oni, ty muslimové byli vždycky nebezpečí a oni si to uvědomovali a zase ten paradox tady trvá, pane Štefec. Vemte si ten rok 1683. Oni přitáhli před Vídeň, rakouští potentáti žádali celou Evropu, aby jim šla pomoct. Jo, a Evropa řekla, Francie s Anglií neměli čas, ty válčili mezi sebou, takže se na ní vykašlali a jediný Polsko a jejich král se teda ujal toho, že jim přišel na pomoc a naštěstí se tam teda... Český Polsko tam byla tam i český podíl významný. No, byli tam významní čeští minéři, kteří se prokopávali a úplně shodou náhod se prokopali do hlavního muničního skladu a ten vyhodili do povětří a právě proto ta přesila těch muslimů odtahla, protože jim vybouk všechen silnej práh. No. Tak to udělali čeští šapéři. My jsme na tom podobně, protože nemůžeme válčit, protože nemáme z čeho vyrábět munici. Ano. My nemáme zbraně a nemáme ani z čeho je vyrobit. Nemáme firmy, které by je dokázali vyrábět opravdu od mrtě, zkonstruovat, vyrobit a podobně. My jenom upravujeme dneska. Při vší úctě k SGS, jenom to jsou prostě takový přištípkaření trošku. Samozřejmě dělají se i nové věci, ale je to všechno na původních starých bázích. Takže a problém je v tom, že dobře, Evropa by chtěla vyrábět 1 000 000 granátů ročně, nebo já nevím, kolik to tam chtěli, že dodají Ukrajině 1 000 000 granátů, ale kde na to seberou ocel? Jo, ano, suroviny. My nemáme pořádné zdroje rudy. Nemáme ocelářský průmysl pořádný v Evropě. Všechno se to dalo do Číny, do Asie a vozilo se to. My nemáme optický skla, ty se všechny vozily z Číny. Celá Evropa brala optický skla z Číny.
Jak to je dneska, nevím. Hmm. Asi ten obchod pořád ještě běží, ale dlouho to nebude. Třeba Meopta Přerov, ta se zbavila přístrojů nebo strojů na broušení skel, jo, na rozbrušování, rozřezávání a rozbrušování skel, protože Čína jim dodávala skla, kde stačilo upravovat opravdu o setiny milimetrů. Jenom leštit, dobrušovat a podobně. Jinak jim to dodávali perfektně nařezaný v IA kvalitě, v takové, že to tady výzkumáky nedokážou dneska vyrobit. Jo. A teď ještě do toho vletěla ta zpráva a já si myslím, že je reálná, že Číňani vyvinuli ty nové jaderné baterie, které vydrží 50 let napájet třeba mobil. Já jsem to taky četl. Vyběhlo to pár dny. Takže ty čínské technologie a Číňani jsou obrovsky před náma. My jsme jim to tam dodali a nechali jsme je. Hmm. A oni to vyvíjeli. Ano. Pracovali na to. My jsme jenom brali ty jejich výsledky. Když si vezmete, tak vlastně výroba čipů, prakticky všichni to předali na Tajvan, protože ono to není moc ekologická výroba mezi náma. Jo? Hmm. A tak se to vyrábilo na Tajvanu a najednou problém. Co se stane, když Čína obsadí Tajvan? Američani údajně si zajistili, že Tajvan si vyhodí v případě tady tohohle, v případě této situace, že vyhodí tu fabriku do povětří. Jo. Na výrobu. Hmm. Jenže tím se totálně zlikviduje Evropa a Spojené státy z hlediska výroby všeho. Hmm. Automobilů, ledniček, praček, mobilů, všeho. Hmm. Naprostá většina těch čipů se dělá tady. Ano, ano, většina čipů se dělá na Tajvanu. No a taky vemte si naše slavní Tajvanci Pekarová s Vystrčilem, se tam honili trika, jak jsou kamarádi s Tajvanem. No a Tajvan si otevřel právě na ty čipy fabriku tady kousek za hranicema u Drážďan. To je náš obrovský úspěch, že si v Německu otevřel Tajvan ano, fabriku. Ano, to řekla Pekarová, že to je jenom 30 km za hranicema. Mě fascinuje, tato paní, já teda při vší úctě, ona je blbá jak tágo. No je. Ale skutečně, ona je hloupá. Hmm. Tady nejde o to, že by byla otevřená nebo něco, ne, ona je skutečně hloupá, protože ona je tak hloupá, že mluví pravdu občas. Jo, jako třeba ano. S těma volbama. Ano, ano, řekla pravdu. Jo. Ano. Když říkala, no tak my to vyhrajeme, protože samozřejmě první, co bude, tak si zavedeme tu volbu. Korespondenční volbu. Hmm. Teď tady běhá, vlastně se objevil zákon, podle kterého můžou získat české občanství lidi, kteří s Čechama vůbec nemají nic společného, až někdy do 6. kolena dozadu. Hmm. A ty můžou potom hlasovat ve volbách u nás korespondenčně. To teď vyběhlo, to je fungl novinka. No tak to a jsem ani nezaregistroval tohle. No tak já to doporučuju. Hmm. To teď proběhlo, myslím dneska nebo včera to proběhlo sněmovnou. A chtějí to prosadit, že vlastně v rámci korespondenční volby může hlasovat úplně kde kdo z toho zahraničí. No, víte, co já říkám. Korespondenční volba v rozporu s ústavou, to prostě nešme. Ano. Pro ně ústava cár papíru, zákony jsou pro ně cár papíru, všechno. Oni mají 108, oni si to prosadějí. To je to, co jsem říkal na začátku. 108 blbců má vás s 10 milionama lidí, kteří na to čumě s otevřenou hubou a nic nedělají. Podívejte se na Němce. Sebrali traktory a vytáhli do ulic. Prostě už to je nesnesitelný. A přesně to též udělali Francouzi, žlutý vesty. Já tady... A Holanděni. Tady je jasně potřeba dát ty vládě najevo, že vládne z naší milosti, ne proto, že má 108 v parlamentu. A že by nám měla sloužit a ne z nás dělat pitomce. Protože konec konců my je platíme. A královsky. Královsky, no. Víte, jakmile zavedou, a oni ji zavedou, i když SPD a ANO říkají, že budou obstruhovat jako život, tak já tvrdím... Tady musí jít lidi do ulic už. Tady to nejde obstruovat. To je nesmysl. No, oni tady nic prostě jiného nemůžou ty poslanci dělat. Ty nemohou nic dělat jiného. Ty můžou buď jenom obstruovat, anebo vyvolat demonstrace a museli by tam přijít lidi. Ale až to prosadějí, tak já tvrdím, že díky korespondenčnímu hlasování bude mít najednou Česká republika 15 milionů lidí. No minimálně. Kolik přijde těch korespondenčních hlasů. Jo. Takže to je celkem jasný. Tam bude jasný. Narozen 1835. Ano, jako to bylo, ano, ve Spojených státech. Ale, pane Štefec, ještě jeden problém tady je. Víte, čeho se bojím? V západní Evropě jsou lidi odzbrojení.
Anglii počínaje a šlo to na východ. Dokonce Němci chtěli zabavit myslivcům kulovnice a brokovnice a jenom na hony je vydávat. Proto udělali ten zákon, že to nesmí být olověný broky, nesmyslný, protože samozřejmě. Ale teď jsem se právě hodně často se zmiňují ti lidi o tom, že my máme příliš benevolentní zákon o zbrojních průkazech a získávání zbraní po tom 21. prosinci. A já se bojím, že nás budou chtít odzbrojit stejně tak, jako odzbrojili západní Evropu, aby se nemohli ty domorodci bránit. Ale přitom jsem viděl videa z berlínského Neuköllnu, jak tam ti fanatičtí muslimáci stříleli dokonce v Kalašnikovém. A to jde. No samozřejmě, kdo vystřílel? Charlie Hebdo vystřílel Kalašnikovém. Samopal. Určitě to byly samopaly, které byly drženy legálně a zapomněli jim je jenom zabavit. Ano, no. Asi ano. No já. Přesně tak. Víte co, tady je potřeba vidět jednu zásadu. Samozřejmě, já to chápu. Pokud chtějí konkrétní síly dosáhnout toho, aby Evropa výrazně zhnědla, přestala být vlastně takovým tím konkurentem Spojených států a aby se stala jenom spotřebiteli. Protože víte co, jeden velmi moudrý arabský učenec řekl svého času, že problém arabského světa je v tom, že on není světem výroby a vlastně inovací, ale je světem trhu. Hmm. Takže když my zhnědneme a zblbneme, budeme světem trhu, takže budeme krásně odebírat všechno, co nám sem budou cpát. A bude klid, ta Amerika bude vyrábět, bude nám sem dodávat a my budeme prostě odebírat, nebo to, co tady bude po nás, budeme ty výrobky brát a budeme spokojený a šťastný a budeme si tady hrát na chalifát velký a tak dále. No, ono je to víceméně ta naše civilizace spěje ke konci, protože my se nedokážeme, a ono to tak bylo vždycky, my jsme v takovém tom defetismu absolutním, neochotě cokoliv udělat, neochotě se tomu postavit a takový ty keci na internetu, anebo já nevím, na těch sociálních sítích, řetězový dopisy, to ničemu nepomůže. Člověk sice ty informace má, ale není ochoten zvednout od toho počítače zadek, aby mu něco neuteklo. A to je ten obrovský problém toho všeho, toho našeho, nejen tady u nás, ale i v Evropě. Je to obrovský problém toho, že děcka čumí pořád do mobilu, pořád čumí do tabletů, ale nejsou ochotni se učit. Hmm. Nám chybí odborníci, chybí nám elektrikáři, chybí nám obráběči, chybí nám hutníci. Samozřejmě, když nemáme hutní průmysl, no tak co? Amerika má 50% Američanů, mladých, studuje na vysokých školách, takzvaných vysokých školách. Ano, takzvaných. Ta jejich úroveň je naprosto šílená, ale to je sociální záležitost. Svýho času vlastně armáda umožňovala vytvořit takový ten sociální polštář pro to, aby odčerpala určitým způsobem mladý lidi, kteří by jinak šli do toho procesu zaměstnaneckého, ale nebyly by pro ně místa. Takže tam se vytvářel dvouletý polštář, kdy ty lidi vlastně se jednak něco naučili, jednak se na něco připravili, naučili se určitý kázní, ale pak přišli a byly pro ně místa, protože mezi tím odcházeli lidi do důchodu a tak dále, že jo. Vytvářeli se nový, stavili se fabriky, stavilo se tohle, takže bylo ty lidi kam dávat. A ta zaměstnanost byla vysoká, že jo, v té době. Ano. Téměř 100%. A bylo, ta práce byla, protože bylo co dělat. Bylo co dělat. Dělali se věci konkrétní. Hmm. Ale dneska máte filozofickou fakultu, nebo tu, já nevím, jak se to jmenuje, a tam se studují prostě věci, nad kterýma zůstává rozum stát a zůstává stát rozum nad tím, jaký uplatnění můžou tyhle, co tyhle lidi můžou přinést jako přínos pro nás, pro společnost. Nic, ty jsou no, študovaný budou pouze... A budou nárokovat ano, nějaký prachy. Přesně tak na neziskovky. Jak se říká, že budeme společností služeb. Pro Boha, ale za co budeme jeden druhýmu sloužit, když a proč? Protože nebude mít kdo vyrábět. Čína a ty se na nás vykašlou za chvilku, ty se otočej a budou si obchodovat v tom svým obrovským portfoliu lidí, jo, který právě, jak jsem říkal, je ten globální jih, to znamená tam ta Afrika, všechno, asijské země, Rusko,
ty obrovské rozlohy Sibiře a podobně, tam jsou prostě možnosti soužití obrovských kvant lidí a vytváří se tam obrovské příležitosti pro vědecký rozvoj. Rusové mají inženýry na rozdíl od nás. Studují tam inženýři a jsou výborní. Ať už to jsou na zbraně věci, oni dokázali v podstatě v momentě, kdy my jsme je udělali závislejma na západní technologii, tak oni velmi rychle se přešaltrovali a stejně jako jsme se kdysi dávno smáli čínským autům, tak dneska čínský auta patří mezi špičku. Ano, dneska se Číňani smějou nám. A cenově, dneska máte SUVčko čínský ve velmi slušné výbavě, je výrazně levnější než Fabie. Ano, vím. Jenže samozřejmě sem se na trh nedostane, protože to je nekalá konkurence takzvaná. Jo? A navíc to dělají komunisti. Takže to nepadá do úvahy vůbec. Takže my jsme na tom bohužel v současné době tak, že nemáme žádnou vizi. Jako Západ ztratili jsme vizi, nemáme žádnou budoucnost, nevíme, kam jdeme, nemáme ideologii solidní, protože ať se na mě někdo nezlobí, LGBT ideologie anebo Green Deal, to je sice krásný, ale lidi to nesjednotí, protože lidem to nic nepřináší pozitivního. Přináší to jenom negativa, otravování a zlobení. My potřebujeme něco, co bude přinášet viditelný úspěch, viditelné výsledky a bude to těm lidem přinášet pozitivum. Já chápu, že máme globální oteplování, to je realita. Když si to vezmete, tak pořád se uvádí všelijaký ty poměry těch různých jontů v atmosféře, ale nikdo vám neřekne, že kysličníku uhličitého v atmosféře je 0,031%. 0,031%. To je nic. Ano, zanedbatelné. A lidská civilizace, my se na těch 0,031% podílíme necelými 3%. Takže boj proti kysličníku uhličitého z tohohle pohledu je naprostý nesmysl, protože kysličníku uhličitého v atmosféře nepřibývá reálně. Probíhá takzvaný cyklus, ve kterém vlastně řasy, stromy, tráva, tohle všechno spotřebává kysličník uhličitý a uvolňuje kyslík, rozkládá ho na kyslík a uhlí. Takže tenhle ten kysličníkovo uhličitanový cyklus, ten nám tady probíhá a my se na tom téměř nepodílíme. Takže boj za to, aby se CO2 omezilo, ano, já s tím souhlasím. Já souhlasím s tím, aby se nevypouštěly zbytečně výfukové plyny, ale dejme to na železnici. Jak jsem říkal, udělejme ty uzlové body. Jo? Samozřejmě to je jenom jeden z problémů, který před náma stojí. My musíme vědět, lidi musí vědět, proč vlastně co děláme. A Green Deal je blbost. Naprosto na rovinu. My jsme řekli, že budeme se připravovat na to, že roste teplota atmosféry. To se tady děje furt. Ano, děje se to miliony let. Jo? Tak se na to připravme. Byly doby, kdy byly podstatně větší poměr kyslíku v atmosféře, než je dneska. Podstatně větší podíl kyslíku a samozřejmě podstatně větší podíl kysličníku uhličitýho. To bylo ještě, zřejmě tomu, v prvo, v druho a prakticky ještě až do třetího. Jo? Ale prostě tohle nikoho nezajímá, protože děcka se učí blbosti. Školy se starají o to, aby se učilo, ale ne, aby se učili děcka něco. Aby uměli děti. A to je ten obrovský problém, kdy se jim tam tlučou do hlavy naprostý nesmysl. A já to vím, protože jsem učil. Učil jsem sice jenom půl roku, ale viděl jsem, co se tam děje. Na základě tohle. Tak to jste měl teda nervy, já bych na to nervy neměl, abych učil. Ale každopádně ještě poslední otázka, kterou jsme nezodpověděli před přestávkou, pane Štefec. Neobáváte se, že potom šíleným střelci nám budou chtít sebrat ty zbrojáky a ty zbraně? No, oni nám je chtěli sebrat už i předtím. Jo? Takže ten šílený střelec, víte, to je... Je tam spousta neznámých. Já šíleným vím, střelcem. No. Spousta. A problém je v jedné věci. I kdyby ta policie říkala pravdu, takhle, jednak samozřejmě, já to teď nemyslím proti konkrétním policistům, že oni na to nejsou připravení.
Nejsou připraveny, nejsou vycvičeny, nejsou vybaveny na takovýhle situace. A nejsou na to připraveny nejen technicky, ale ani psychicky. Jo? Tam chybí psychologická příprava těch lidí a chybí sdílení informací obrovské. To nemají, analýza. Ta policie chybí. Ale jak říkám, je to problém vlád, který a ministrů obrany, kteří vlastně tohle neřešili. A když s tím přišel policejní prezident, tak ho s tím poslali někam, protože to přeci stojí peníze a to není populární dávat peníze na to. Potřebují se peníze na daleko jiné věci. Na cyklostezky, na akvaparky a na tohle. Ne na policii, jo. Takže policie je v takovém stavu, jakým je, ale není to její vina. Je to vina politiků, kteří se nestarali o český stát. Takže ten český stát se rozpad v podstatě. A za ní do značný míry. Pane Štefec, máme... státní správa a já, takhle, já vím, už máme, tak ještě minutka. Já bych to nechal, po přestávce bych se o tom chtěl popovídat. Dobře, ještě. Můžeme to nechat po přestávce, to je problém, který je zásadní. No právě, no. A můžeme to tím otevřit, teda po té přestávce. Hned to otevřeme právě tím. A vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky už teď na telefon 731 720 756, a potom, až my si popovídám, nebo pan Štefec, až nám tady popovídá nebo řekne ty problémy, tak můžete volat i přímo do vysílání, a to já bych vám řekl. Takže my si, pane Štefec, teď dáme tu čtvrthodinku přestávky a já se budu těšit ve 8:45 zase naslyšenou, ano? Já si dám kafe naslyšenou. Ano, já si dám cigáro. Máme po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Už asi ano. Tak, to jsem rád, tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Chtěl jsem říct, pan Šlachta prohlásil, že vůbec nemá žádné námitky proti těm klukům, co zasahovali na tom 21. ale že by měl odstoupit policejní ředitel a ministr vnitra by měl zavřít za ministerstvo vnitra a zahodit klíč. No to jsme se zhodli v podstatě vzácně. Jestli jste si všiml těch posledních poznámek, které jsem měl. Ano, právě, proto to říkám, že to říkají jiné, ale vysvětlete mi, prosím vás, proč ta policie vydává tak rozporuplné informace. Protože když člověk pozorně to sleduje, tak oni něco řeknou hned ze začátku, pak řeknou zase něco jiného. Je to takový všechno podivný. Jo, já nejsem odborník, ale z normálního hlediska logického mi to nějak nehraje. Já například, proč nezavřeli všechny ty budovy, když věděli, že zastřelil toho svého otce, a dokonce jsem se zase 14 dnů potom dozvěděl nebo dočetl, že ho se zastřelil 3 ranami do hlavy. Tak tam bylo jasný, že to je velmi nebezpečný člověk a oni ho nechají pět. Tak ono, jednak takhle, samozřejmě, to je ten problém, o kterém jsem mluvil. Česká policie na to není připravená, na to vůbec. Ano. Řadový policisté, ale dokonce ani možná Urna, která absolvovala mimo jiné i výcvik v Izraeli, tak ta na podobné akce připravená je. Jenže ta sídlí na okraji Prahy a nemůže být všude. To jsou speciální jednotky opravdu pro zvláštní situace, pro speciální situace. Ale tohle by mělo být něco, s čím by si za normálních okolností mělo poradit i čtvrť města Prahy a policie, která tam je. Například byl naprostý nesmysl zavřít metro a posílat lidi do předbudovu, kde bylo celkem jasný, že jsou v dostřelu ať už z oken nebo z toho ochozu později. Ano. A to ukazuje na totální nekoordinovanost a neprofesionalitu těch kluků, který to tam nebo lidí, kteří to organizovali. Já nevím, jestli to byla policie úplně přesně. Ale To naprosto souhlasím ve Šlachtou, jak v mnoha věcech se třeba nezhodneme, ale v tomhle s ním souhlasím, že ty lidi, ty kluci skutečně možná dělali, co uměli, ale v tom případě toho moc neumějí. To je první věc. Druhá věc je, proč prohlášení. Ano,
Samozřejmě, tady jsou, naši politici si zvykli na to, že lidi, že to, co říkají média, je pravda a že to tak lidi budou brát. Jenže my jsme zjistili za dva roky této, za dva roky vlády této, této, já nevím, jak to nazvat. Já ji říkám pěti demolice. Toto slepence, jo, který vládne, já nevím, z jaké moci mu dané, z moci danému lidem nebudu říkat, ani z moci boží, prostě, který tady si myslí, že tady vládne, nebo staví to na nějakých 108 lidech ve sněmovně, kteří nejsou směrodatní, protože tohle přestává být demokracie. Mm, demokracie vlastně je, spočívá v tom, že ty lidi, kteří jsou zvoleni, se snaží pomáhat tomu národu, který je zvolil. Ale tihle lidé to nedělají. Takže nejsou demokratickými politiky z mého pohledu. Ale to je věc názoru samozřejmě, někdo může mít jiný názor. No, podstatné je to, že on to kdysi krásně vyjádřil bývalý senátor za ČSSD, pan doktor Driml. Říkal, lžou, ani poledne nedržej, když se optali, jak je to z politiky. A problém je v tom, že i kdyby se dneska mluvila, i kdyby vláda mluvila v něčem náhodou pravdu, tak lidi tomu nebudou věřit. Ano, už ztratili veškerou důvěru. Protože to je jak s tím vlkem, že jo, stokrát zavoláte vlk a nic, a pak tam vlk je a ono najednou problém, no, nikdo nejde. Ano, ano. Takže je to o tom, že tady skutečně naše vláda, že ona i ta její politika, i ta vlastně ty volební sliby a to bylo postavené na lži, protože ten Fiala, já teda mu říkám ultrafiala, víte proč? Ne. Protože ultrafialová není vidět. Jo. Ano. Fiala zmizel úplně z veřejného prostoru, jenom občas něco řekne, ale jinak, když si, já jsem viděl takový krásný for, jak se ho, jak sedí s Petrem Pavlem na obědě a s manželkami tam sedí a Petr Pavel se ho ptá, říká, tak co Petře, co říkáš na ten zákon o těch důchodcích, o tom, o ty valorizaci důchodů? A on říká, cože, co? Jo, tak kančíkej, ta tam byla výborná, fakt byla výborná. Jo, takže on vlastně se vyjadřuje nemastně, neslaně, obecný keci, víš ten jeho projev novoroční. Ano, ano. To byla, nebo vánoční, on měl vánoční projev, že jo, takový ten povánoční. To bylo teda něco, to fakt mě ranilo. Takže to jsou věci, které opravdu vychází z toho, že lidi nevěřejí. Ať se stane, co se stane, ať se děje, co se děje, lidi nevěří. A navíc jsou tady vyloženě uměle rozšiřovaný, a to já vím, ty takzvaný fejky, že je pouští biska. Jo, a testujou, jak se lidi budou chovat, jak se na to budou reagovat a podobně. Já nevím, jestli to dělají proto, aby je pak mohli sbírat nás, teda, aby je mohli sbírat, až na to přijde nás. A nebo jestli skutečně testujou, jestli to je takový ten, jak říkají, ta proti těm konspiračním teoriím, že se snaží takhle působit, jo, a podobně. Takže já nevím, jestli, co je toho důvodem, ale reálně to existuje. Takže třeba ten takzvaný dopis, kdo ví, jestli je pravý nebo není, jak by unikl z policie, že jo, policie je děravá, jak si to, protože na jednu stranu já musím, buď věřím tomu, že vlastně třeba ty tajné služby naše, jak se říká zpravodajský správně, že ty zpravodajské služby jsou třeba děravý jak síto, víš ty ruský akce, různý a reakce, anebo že prostě to, že si to vymýšlí. Jsou jenom dvě varianty, jiná varianta není, protože ty věci nevypadají pravdivě na první pohled už, jo. Počínají novičokem a já nevím čím vším možným. Ano. Takže to jsou věci, které tady máme jako problémový. A ten problém je skutečně v tom, že ta vláda, politici si zvykli lhát a nechávat si to posvětit od médií. Jenže někdy už ty lži jsou tak okatý, že už lidi tomu prostě nevěří už proto, že buď je to okatý, anebo i když někdy mluví pravdu, tak ta pravda je v tom hávu těch lží tak zahalená, že ani tomu lidi nevěří. Přesně, jak jste říkal, třeba, s těma vlkama, no. Jo, já teda věřím paní Pekarový, že opravdu ty
pokud by skutečně ty volby byly korespondenční, takže oni mají šanci vyhrát. Jo? Ale zase věřím na druhou stranu v to, že tady existuje ústava a že to není cár papíru, protože v momentě ta ústava říká jasně, co jsou volby svobodný a demokratický. A když si tady nějaká partička zavede něco, že, kde ukáže si tou ústavou vytře zadek s odpuštěním, no tak to je špatně všechno. A to není demokratická vláda. A potom máme plný právo jako občané se proti tomu postavit podle článku, a teď si ten článek přesně nepamatuju, mám pocit, že to je 26, Listiny základních práv a svobod. Jestliže vláda není schopná vykonávat svoji funkci, tak lid má právo vzít věci do svých rukou. Je to ale takový osamělý odstaveček a teď nevím přesně to číslo. Musel bych se tam podívat. Já si na to taky pamatuju, na ten odstaveček, ano. Je takový osamělý, není ničím pořádně podložený, ale existuje. A to je hrozba pro tuhle partu. A oni nemají ústavní většinu, oni nemůžou změnit ústavu. Takže pokud nemůžou změnit ústavu, tak ústava platí a všelijaký zákony o korespondenčních volbách a o občanství do osmého kolena jsou nesmyslný. Nemají smysl, nemají cenu. A pokud by se je pokusili prosadit, tak my máme právo proti tomu ne protestovat, ale naprosto tvrdě se proti tomu postavit. No, a ty vládě udělat ze života opravdu peklo. Oni by si i poslanci by si měli uvědomit, že jednou skončí. Jo? Tak oni si to uvědomujou, proto se tam tak držejí a proto teďka tak řvou na to video pana Rakušana z té volejbalové šatny. Jo, protože to berou jako útok proti tý. Ale víte, ono se jim to totiž začíná hroutit. A kdyby, no ne jim, ono se to hroutí nám a to je ten problém. No takhle, jako kdyby myslím jim jako pěti koalici. Tak je mi to jedno, ale bohužel se to hroutí nám a ty problémy začínají dopadat obrovsky na nás. Ano, my to ještě nevidíme moc. Zatím věci fungují, zatím se v obchodě dá koupit jídlo, ale bude to horší. A to dost podstatně a poměrně brzo. A to ještě nevybuchly pořádně sopky na Islandu. Tam se to teprve chystá dost možná na jaře. Když se pamatujete si, kdy vybouchla ta relativně malá sopka, jak se zastavil letecký, a byla zastavená letecká doprava na jak dlouho? Ano, vím. Oni tam teďka se chystají vybouchnout tři ty sopky. Ta jedna už tam víceméně jedna, regulérně jedna jenom. No. Katla to není, protože ta vypadá, že je trošku mimotek, tam se nic neděje, ale je to ta sopka a teď mě to vypadlo. To jméno, nepamatuju. Ono to je nevyslovitelný, to je islandský. Není to český. No. Teďka to tam prasklo, celá ta půda, ta láva vytéká na tu vesnici rybářskou a ta hoří, že jo? Já vím, ale to je prostě epizodka. Podstatné je, že tam tím Islandem je to hodně natlakovaný. Ano, je. Problém je v tom, že tam ta je nad tou sopkou, o které jsme mluvili, že tam odtává těžce ledovec a ta voda, tam je obrovský ledovec na ní, a ta voda jde dolů. A tam se samozřejmě odpařuje a zvyšuje ten tlak. Ano. Prosakuje těma trhlinama, že jo, a v určitém momentě to překročí tu únosnost a tam dojde ne k výlevu lávy, ale dojde tam k obrovské explozi. Ta pravděpodobnost je už téměř 80% té exploze. Rostou tam zemětřesení lokální a tak dále, takže na tom Islandu se ještě dočkáme srandy a to je jedna z těch věcí, na kterou my vůbec nejsme připravení. Stejně tak, jako se nepřipravujeme na tu řehkovou jadernou válku, tak se nepřipravujeme ani na takovýhle katastrofy, protože to vyžaduje, aby skutečně lidi byli připraveni, aby věděli, co mají dělat. Ano, informovaní. Je vidět, že někomu nevyhovuje to, aby jsme věděli, co máme dělat. Aby jsme to uměli. Tak, pane Štefec, půjdeme na otázky, už jich je tady hodně, tak aby posluchači nebyli zkráceni. Dobrý večer ve spolek. Má pan Štefec nějaké aktuální informace v kauze Julian Assange? Děkuji, Jiří Langmajer. Na rovinu říkám, že nemám. Je to podle mě to, co vím, tak je to při starém. Já jsem tak nic nového nečetl. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Aká je podle vás situace okolo Avdějevky? Z troch čtvrtin je obklučená. Dnes v ruské pravdě písaný názor vojenského experta, že Rusko do 23.2.2024 dobije Avdějevku. Je to podle vás reálné, píše ze Slovenska Filip. No, je to reálné, samozřejmě. Oni
Rusko víceméně dneska postupuje tím stylem, co postupovala svého času Ukrajina, jenže na rozdíl od Ukrajiny, která už tu sílu ztratila, to Rusko tu sílu má a nabývá ji. Takže podle mě tu Avdijevku dobíjí, a nejen Avdijevku. Oni se posunou dost významně dál směrem na ten západ. Potřebují přeci jen tam ty města, na která ty Ukrajinci neustále ostřelují, tak je potřebují dostat z dostřelu těch raketometů a podobně. Jo. Takže přeci jen určitě tu Avdijevku dobíjí poměrně brzo do budou, protože tam ta Ukrajina to nemá čím vlastně zalátat už dneska. A zvlášť vzhledem k tomu, ono tam na ty Ukrajině může přijít poměrně rychle nějaká černá labuť. Jo, může dojít ke totálnímu zhroucení státní správy. I když Britové se snaží dělat všechno možné pro to, aby k tomu nedošlo, je obrovský tlak na státy Evropské unie, aby prostě tam ty prachy šly na tu Ukrajinu, ale ona, Ukrajina, prostě ztrácí schopnost platit cokoliv. Ne, za zbraně neplatí, ty dostává víceméně. To je něco jako zákon o půjčce a pronájmu, ale oni je nebudou schopný splácet. Tu půjčku a pronájem budeme platit my, že jo? O tom jsme mluvili. Takže asi takhle. Může tam dojít k pádu toho režimu regulérně. Já tam vidím, může tam dojít k obrovský vlastně takový nějaký snaze ze strany té Ukrajiny vytvořit tam podmínky pro to, aby najednou se mohlo začít hlasně řvát, jak to Rusko je darebné, vytvořit tam nějakou provokaci obrovskou, jo. Oni klidně můžou si zbombardovat vlastní město Ukrajinci, já tomu věřím, že jsou toho schopni, protože víme, já mám konkrétně regulární informace o věcech, které se tam děli, kvůli kterým zemřel třeba ten americký novinář, jo, v tom ukrajinském vězení, kdy jeho otec jasně řekl, že ho umučili a americká vláda se za něj nepostavila, protože to on říkal pravdu o Ukrajině, a to se nenosí ani ve Spojených státech. On kdyby se vrátil do Spojených států a řekl, co tam viděl veřejně, tak by se takový lidi jako Carlson a podobně by samozřejmě ho vytěžili maximálně a dostalo by se to do veřejného prostoru. To nemohl nikdo připustit. Takže tyhle informace jsou, existují, jsou k dispozici nejen na ruských serverech, podotýkám, jsou k dispozici i na jiných serverech, na řeckých, dokonce i na amerických serverech jsou k dispozici tyhle informace. A kdo chce, může si je najít. A nejsou to žádné konspirační teorie, jsou to realita, fotografie, články, svědectví lidí, kteří tam jsou a podobně. Takže ano, Rusové to dají Zelenskému vyžrat, nechají ho klidně naživu, ať si tam vychytává ty svoje blechy, a oni si ho odpraví nakonec Ukrajinci sami. Jenže on, podle mě on zmizí včas. Jo, protože já si to taky myslím, že včas zmizí. Hrdina, jo. To je herec. Ano, ano, ano. On hraje roli. Mám tady zajímavý dotaz. Ale nejdřív je mu telefon, pak je mu ten dotaz. Ne. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, prosím vás, jestli je důležitý pořád chodit do komodit, anebo do zlata, anebo spíš do penězí. Jak to vidíte vy? Tak se zlatem nikdy neuděláte chybu. No. Dobře. Tak můžete mě spojit s panem Kapolem? Já vás poslouchám. Jo? To jste vy? Aha, děkuju. Jste trošku špatně slyšet, no. Ale vás slyším dobře. Jestli to tak vidíte, no. Prostě vidím. Komodity, anebo zlato, peníze. Zlato, peníze ne, v žádném případě. Je ano. Nejideálnější kupovat zlato a diamanty. Zlato si zapomá svoji hodnotu a respektive hodnota zlata bude růst, protože roste jeho cena na trhu, státy ho vykupují. Dokonce Česká republika začala za trojnásobek ceny nakupovat to zlato, který předtím prodala, že jo, za pár šupů. Takže se snaží zvýšit množství zásob zlata. To není fér, když my jsme měli zlata kupu. No, jenomže jsme taky měli pana Tošovského. No jo, to je tady taky, trošičku, no a pana tohodle, jak se jmenoval, šéf? Singer. Singer, ano. Singer. Ještě před ním tam byl ten bankéř, jak se jmenoval jinak. No pak tam byl Tošovský před ním, to byl potom... Tošovský to pěkně podělal, ano, no, ano, ano. Ten prodal... Ještě před ním tam byl jiný člověk a teď mě vypadlo ano. To jméno.
A za něj se prodalo většina toho zlata, ale to je... No dojednával to, dojednával to Ptošovský jako premiér úřednické vlády. Ano, ale ano. V té době byl šéfem České národní banky, byl, ano. A to mě vypadlo to jméno. No, ale to nejedno. Dobře, takže zodpovím na otázku. Se zlatem určitě neuděláte chybu, rozhodně neinvestujte do dolaru. A ještě bych dodal. To nechci, no. Diamanty. Ano. Diamanty? Ano, ano, diamanty. To je sice hezká věc, ale nemůžete teda, nikdy Kapal, vědět, tam můžete pane vletět Kapal, na špetičce. Pane Kapal, na to zase nemám na diamanty. Já spíš spořím jakoby do komodit, jo, zlato, občas nějaký bitcoin, ale že bych do diamantů, já nevím, no. Jak to vidíte vy? Já jsem teď koupil k Vánocům ženě už náušnice a z náhradních z diamanty, protože ty budou nebude ztrácet, za prvé je to bílý zlato a za druhé ano, ty diamanty ano. Nebudou ztrácet cenu nikdy. No jasně, no, souhlasím, no. Tak, takhle, tak jo, tak díky vás. Moc, mějte se hezky, naschle. Tak, dobrý večer, pane Kapale a pane Števče, jaký máte názor na to, že Evropská unie chce nahradit současné tepelné zdroje tepelnými čerpadly, ale v zápětí chtějí zákaz výroby chlorfluorovaných uhlovodíků CFC, zkráceně freony, které jsou potřeba na provoz tepelných čerpadel s odůvodněním, že jedna molekula CFC je až 10 000krát horší než molekula CO2, která vzniká při hoření. Některé freony vydrží prý v atmosféře až 22 800 let, píše Tomáš Vysočiny. Tak. No, já nejsem odborník na freonovou problematiku, to říkám na rovinu. Mojí oblastí je bezpečnost, obrana a podobně. Vím, že freony samozřejmě oni fungují dost takovým zvláštním způsobem katalytickým, zejména na ten ozon, na ozon. A tady ani nejde o to, že by nějak zvyšovali teplnou kapacitu země nebo něco, ale spíš je tam problém těch ozonových děr. Ale ty tepelné čerpadla a podobně, to je právě ten stejný tak jako takzvané obnovitelné zdroje nebo bezemisní zdroje. Protože když zjistíte, že na výrobu jedné litiové baterie potřebujete vlastně zpracovat minimálně, a teď bych kecal, myslím, že 80 tun zeminy, ze který musíte vytěžit všechny ty věci, které, nebo všechny ty prvky, které do té baterie potřebujete, tak je to velmi pofiderní, protože na to mimo jiné spotřebujete obrovské množství elektrické energie, které vám nejsou schopny zajistit solární elektrárny k jejich výrobě a později likvidaci rovněž potřebujete elektrickou energii a teplo. A stejně tak pro elektrárny, které vyrábíme, kdy potřebujeme na výrobu laminátu, potřebujeme ropu, na výrobu těch turbín a tohle potřebujeme ocel. Je to nesmysl, je to celý postavený na hlavu, stejně tak ty teplné čerpadla jako princip. Čili ano, je to hezký, v určitém momentě se to může vyplatit, ale dávám tomu tak 8-10 let a obrátí se to proti lidem, kteří si tyhle věci budou pořizovat. Mm-hmm. Tady... Z mnoha různých důvodů si to myslím. Pane Štefec, teď mám přímo dotaz na vaši odbornost. Dobrý večer, pánové. Pan premiér, prezident Zelenský prohlásil, že váleční uprchlíci v braném věku muži nejsou válečními uprchlíky, ale dezertéry, protože se vyhýbají vojenské službě. A proto požádal o jejich vydání. Jak se na to díváte vy? Píše posluchač Petr. No v tom případě bych se musel takhle. Existují určité jasně definovaná pravidla v rámci Evropské unie, která říkají, že lidi, kteří uprchli před válkou, jsou považovaní za běžence, kteří vlastně prchli z toho důvodu, aby si zabránili život a nelze poslat mimo evropskou, nelze prostě vysídlit. Jo.
Pokud by k tomu Evropská unie přistoupila, na Spojené státy, třeba Kanada a tak dále, kde všude jsou tihle lidé, tak by museli vracet i uprchlíky z Ruska. Protože z Ruska taky uteklo dost lidí před válkou, nechtějí umírat na válčištích nebo na bojištích a podobně. Takže tady by se to muselo řešit tak, že by v podstatě vrátili Ukrajince na Ukrajinu, Rusy do Ruska a měli bychom vystaráno, případně bychom mohli i vrátit Afgánce do Afganistánu a další, že jo, kteří utekli před válkou v Sýrii a podobně, Syřany do Sýrie. No mělo by to svoji logiku, jo, pokud bychom to vzali globálně. Ale pokud by se to bralo jenom tak, že teda Ukrajinci jsou, že i konec konců Rusové taky můžou říct, že to jsou ty lidi, kteří utekli před tou válkou, jsou zběhové. A mohli by to říct Afgánci, mohli by to říct, nebo afgánská vláda by se k tomu mohla takhle postavit, mohla by se k tomu postavit takhle syrská vláda. A pak není argument, ať se to řeší teda v rámci OSN, ale ne někde výkřiky nějakého prezidenta, pofiderního prezidenta země, která vlastně není ani de facto už dneska státem, to je americko-britská kolonie. Jo, takže a je zavázaná všem na všechny strany bude dlužit obrovský prachy. Čili dobře, může si to pan Zelenský vykládat, jak chce, ale pravidla Evropské unie to neumožňují a já těm lidem, kteří před tou válkou utekli, docela fandím a myslím, že tam budou potřeba, až ta válka skončí. Že se tam bude, prostě ta obnova tam pojede, my to budeme platit, ty americké firmy tam budou zajišťovat tu práci, budou z toho mít ty zisky, no tak ať tam ty lidi jdou a spravujou to, že jo. Třeba s tou budou docela dobře nějakou dobu živit, tak škod tam bude dost. No uvidíme, já se spíš obávám, že tam se už nebudou chtít vrátit. Protože no to je tutovka, to my víme, protože oni vědí, jak ta Ukrajina vypadá. Přesně tak. Já jsem se spoustou těch lidí mluvil. Jo, jak z těch, co tady jsou ty v uvozovkách starou usedlíci, tak ti novou usedlíci. Vemte si, že když se rozpadl Sovětský svaz, tak Ukrajina tam měla okolo 50 milionů lidí. V roce, koncem roku 2023 tam bylo oficiálně 19 milionů lidí. Za těch 30 let tam 48 milionů lidí. Ano. Bylo tam 48 milionů lidí a ty lidi věděli, proč odchází z té Ukrajiny. Oni neodcházeli jen tak z plezíru. Je to no? Tak. No. A vlastně, takový ten obraz, jak říkají ti Ukrajinci, jak jsou vlastenci, jak tam bojují, no proč tyhle lidi se tam nevrací a nejdou bojovat za svou vlast? Ne, oni tady dělají demonstrace za Banderu. Nám někdo tady řekl, dobře, tak teď potáhneme na Rusa, jo, jak říkal pan náčelník generálního štábu, tak hele, všichni určitě vlastenecky teda se oblíknete do těch uniform ve věku od těch 20 do těch 55 let a vyrazíte na toho Rusa, ne? Tak přeci je potřeba tady tu demokracii bránit v tom Rusku někde. Takže ono to je stejný, jo, ten pohled na to. Je to nesmysl a pan Zelenský si může vyhlašovat, co chce, těm lidem se prostě nechce umírat. Ano. Logicky. Ano, já se nedivím. A za nic. Za nic, jo. Protože oni vědí, že umřou jenom pro větší slávu Zelenskýho, těch lidí, kteří tam ovládají ty prachy, rozkrádají tam ty peníze, které tam jdou ve velkým a jenom čeká, až se to zlomí, aby vypadli do zahraničí a už se nikdy nevrátí. Ano, v podstatě, aby umírali zase Američany. No jistě. No. Oni neumírají za Ukrajinu. Ne, oni. Za nějakou demokracii. A těch obětí umírají tam je za zájmy Spojených států finanční. Tak mám tady SMS-ku. Výborná záležitost, Karel Gott. To je na to, co jsem hrál za písničku. Moje otázka zní, jsem Husákovo dítě, pracuji v zemědělství. Dejte si, pane Kapal, jedno za mě. Doufám, že naše hudba je stále světová. Ne my, ale Evropa by se od nás měla učit. Jsme sice malá zemička, ale když si vezme báječnou ženskou báječný chlap, držím palce za celou Českou republiku. Zdraví Michal z Police nadmetují. Tak to byla taková jedna pozitivní zprávička. Jo, ono, víte, to je něco jako v tom vesničková středisková. Holky máme hezký, pivo máme dobrý, ještě. Jo, nějaká ta příroda tam tu zůstala. Jak to byla krásná sentence od pana doktora, podání pana Hrušinského, který to bylo nádherný.
Takže ano, my máme vlastní školu country, ano, jenže bohužel stárnou ti lidi, kteří to country hrají. A vymírají. Nedávno jsem šel po Praze, byl jsem na Čertovce, u Čertovky, tam hrála country kapela, poslouchalo tam asi 50 lidí a mezi nimi byli snad 3 nebo 4 mladí. Ano, jinak ano. To byli lidi v věku 50+. A je to prostě, odcházejí, Karel Gott odešel, spousta dalších. Samozřejmě rostou nám tady taky hvězdy, že jo? Když si vezmu, mám boky jako skříň. Jo, Eva Farná. No jasně. Takže to jsou tady zpěváci. Nebo Lucie Bílá, Lucka Bílá, ta je taky už starší. No je. Ale pořád krásně zpívá. Ano. A taky nemají moc rádi, že jo? Nemají. Televizi a v rádiu z mnoha různých důvodů. No ale jako ano, my se nemáme za co stydět historicky vůbec, ne? Ne, nemáme. A takový ty keci o těch maloměšťácích, jak jsme tady zaprdlí Čecháčci, to je blbost. V každý zemi jsou ty lidi zaprdlí, normální lidi, protože chtějí mít svůj klid, chtějí si normálně žít, chtějí si zajít na to pivo, nebo na ten čaj, nebo na cokoliv. Chtějí si posedět s kamošem a pokecat si. Nikdo tady nechce řešit vysokou politiku nebo něco. Ale chtějí taky vědět, že když bude průšvih, tak si ty daně neplatí nadarmo, že ten stát se přeci jen postará o to, aby tady byly nějaký připravený pro ně nějaký systémy, které je ochrání. A o to se se u nás lidi nezajímali leta. Ne. My jsme viděli prostě dovolený v zahraničí najednou. Můžeme do zahraničí, máme svobodu cestování. Jenže svoboda cestování je vám na houby, když nemáte žrádlo. No. Ano. Nebo když nemáte ani na tu, můžete cestovat kam chcete, ale nemáte na to peníze prostě. Je to tak. A obyčejný člověk v uvozovkách, kdo to je? Ten prostě maká, aby se uživil, že je z ruky do houby dneska. A máme tady pomalu 1 000 000 lidí v exekuci a nikoho to neštve. No, my tady máme víc těch lidí. Já jsem někde slyšel, že je to skoro 2 000 000 lidí v té exekuci. To jsou dotčený, ale těch exekucí je kolem 1 000 000, ale kolem 1 000 000 lidí je tím přímo dotčené. Ano, asi tak to. Příslušníci a tak dále. No, je to hrozný, to já teda nevím. Takže na obyčejný v uvozovkách lidi, mezi které já se taky počítám, se tady kašle. Přesně nejsou tak. K ničemu. Jo, jsou jenom k tomu, aby hlasovali ve volbách, aby si pánové mohli rozdělit svoje prachy potom. Jenže ty jejich prachy, na ty jejich prachy tyhle obyčejní lidi vydělávají. Ale ty obyčejní lidi nemají zastání nikde. To je ten problém dneska. Sociální demokracie zkrachovala, komunisti vypadli z tohohle, ze sněmovny. Jediný poslední, kdo tady trošku za ty obyčejní lidi mluvil, bylo ANO. No, regulérně. Tak máme tady ODS další... to není a pětikoalice jako spolek už vůbec ne. Další telefon máme, pane Štefec, dobrý večer. Dobrý večer, Petr Lust z vás zdraví, pana Štefce, vás a všechny posluchače. Já si nemůžu pomoct, já musím reagovat na tu notu toho vlastenectví, jaký tady máme úžasný lidi přes ty všechny věci, které se tady dějou a tahnou nám do nějakých takových s prominutím sraček, tak tady máme pořád, měli jsme, máme a doufám, že budeme mít úžasný lidi. Teď jsem viděl dokument o Vance Matragi, tak sice teda dlouhodobě žila v Libanonu, ale co ona vytvořila, to jako za to stojí se podívat na ten pořad, bylo to v televizi v české. A takže my opravdu ještě pořád máme být na co hrdý, jenomže druhá stránka ty věci je zdrcující. Co se tady děje, jak na tady ty lidi úžasní, i hlavně v současnosti se dělají tlaky úplně ubojí, třeba teďko s tím Hudáčkem, jo? On to byl Slovák, který hrál v Astáně, nebo hrál v Rusku. Ale to nemusíte vysvětlovat, my to tady víme, my jsme no o tom dobře, ale chtěl bych říct, tam ještě bych chtěl říct ten důležitý aspekt. Tam šlo o to ne poškodit Hudáčka, ale poškodit Jardu Jágra. To si myslím já. Jo? Protože jaký na to máte názor? Já vám to řeknu velice jednoduše. Tam ty haldaři, kteří to napsali, tak ty byli vytvořeny těmi sponzory, bez kterých se ten hokej neobejde.
Město, já jsem mluvil s primátorem, město dává nějaké peníze na hokej, protože Milan Volk byl hokejista, prvoligovej, ale nemůže to utáhnout všechno, takže jsou tam sponzoři, Kaufland, Lidl a podobné řetězce, který jsou protirusky zaměřený, tak ty řekli, že jakmile tam bude hrát člověk, který hrál KHL, přestane sponzorský dary. Takže proto ten Jarda musel udělat to, co udělal. No tak já jsem původně si řekl, tady mi zklamal, ale to on neměl jinou možnost. Neměl jinou možnost. Bohužel, já jsem to říkal právě, že já bych to neudělal, ale pak se mi ozvali z města a vysvětlili mi to, takže už to chápu, protože pokud by to neudělal, tak by kladenský hokej skončil. No, jasně. To je bohužel to dáli to. Takže asi no, takhle. Nic, díky, mějte se, naschle. Takže se mějte se krásně, naschlenou. Tak vidíte, pane Štefe, dostali jsme se až na hokej, ale teďka tady mám otázku. Když bychom nebyli výrobní společnost, kde bychom vzali peníze na americké výrobky, ptá se posluchačka z Moravy. No tak samozřejmě výrobní společnost experimentuje se s něčím, z čemu se říká podmíněný příjem. Ano. To je první věc. Protože my si hrajeme na peníze. My nemáme peníze, protože existuje měna. Jsou dva pojmy, které jsou velmi odlišné. Měna a peníze. Měna je něco, co má svoji váhu. Peníze svoji váhu nemají. Mají jenom všeobecně přijatou hodnotu. Jo? A to je jedna věc. A druhá věc je, že i takováhle civilizace toho obchodu musí generovat něco, za co by mohla směňovat. A samozřejmě, víte, na čem stála, jak se říkalo, že ve středověku byl obrovský rozkvět arabské civilizace. A dneska to nevidíme. I když třeba Turci, ty umí hodně věcí, oni nejsou vyloženě Arabové samozřejmě. To je jiná věc zase. Hmm. Ale víte, na čem byl postavený ten rozkvět arabské civilizace? Byl postavený na islamizovaných lidech z prostředí, ať už středního východu, že málo kdo ví, že tam vlastně od 7. století nebo už někdy asi od 5. století, že tam fungovaly křesťanské státy. Byly tam státní útvary, nebo takové ty kmenově státní útvary, které vyznávaly křesťanství. A vlastně islám je tam naprosto zlikvidoval. Byla tady spousta oblastí, kde ten islám vlastně i z Evropy brala. Bylo obrovská spousta otroků z Evropy. A ty lidé buď se obrátili na islám, pak měli plná práva muslimů, anebo se stali otroky a pracovali pro Araby, pro ty své pány. A vlastně spousta těch lidí byli velmi vzdělaní a rozvíjeli tu vzdělanost i v rámci toho arabského světa. Později to zaniklo, ale právě tomu vděčí ta arabská kultura za svůj rozvoj obrovský v té době. To znamená, vlastně islamizovaným lidem jiných národů, kteří měli tu kulturu výroby, měli kulturu vzdělávání a podobně. A otrokům, které kupovali a získávali po celém půlce světa, počínaje Afrikou a končí Evropou. On to totiž málo kdo ví, teď my si dneska vyčítáme a sypeme si na hlavu popel, jak jsme obchodovali s otroky, ale nikdo neříká, od koho jsme je kupovali. Jo? Protože tím základním vstupem obchodním těch otroků do systému byli muslimové a arabské státy, které vlastně ty otroky kupovali a vlastně honili po té Africe, respektive jimi placení Afričané jiní, že jo. A takže oni vlastně byli největší, stáli u základu obchodu s otroky. A vlastně na tom neskutečně zbohatli, stejně jako neskutečně zbohatli na obchodu, vlastně na těch jejich, na tom, co ti otroci a islamizovaní Evropané a podobně dokázali. Netvrdím, že jsou hloupí nebo něco podobného, ale prostě kolik znáte muslimských nositelů Nobelových cen?
Já nevím. Já jsem znal jednoho a jméno jsem zapomněl. Jeden byl to básník. Nebo šachistů, že jo, a podobně. Takže to je ten problém toho arabského světa, takže my budeme muset něco vytvářet a budeme to vytvářet pro své pány, kteří tady budou, vlastně ten chalifát tady bude fungovat, my tady budeme něco vyrábět pro ty svoje pány, kteří nám řeknou těm našim pánům, co potřebujou. A my na tom budeme dělat, takže za to budeme to zboží nějakým způsobem si moc koupit. Aby se tady udržel ten sociální smír, aby jsme se nebouřili. Ale takhle to bude fungovat. Jinak bych ještě dodal, tenhle ten systém popisuju v tom svém cyklu kolonizace, který najdete, vážení posluchači, v archivu. Je to cyklus poměrně rozsáhlý a podrobně jsem ho dělal. Takže například tady ve Španělsku, jak jsou ty významné stavby, jako třeba Alhambra a podobně, tak to vzniklo právě za maurské nadvlády, tedy muslimské. Ovšem stavěli to evropští kamenníci, otroci, jak jste říkal, pane Štefec, a projektovali to evropští zotročení učenci. Takže ti Arabové je jenom využívali jako otroky. Ale opravdu to jsou krásné stavby, ale ani Arabové na tom sami nepracovali. No. Jedinej, vezměte si to tak, že i Taj Mahal stavěli, a teď nevím, tuším, že to byl Portugalec, ten, kdo to navrhoval a architektonicky a počítal náklony těch věží, aby nepoškodili, když spadnou některá z nich, aby nepoškodili tu hrobku a podobně. No. Ty věže nevím, jsou vychýleny o pár stupňů mimo tu hrobku. Tak to zase nevím. A největší svého času nejvyšší minaret, který byl v Agře, v Dili. V Dili byl svého času takzvaná Červená věž, což byl nejvyšší minaret na světě, měl přes 70 metrů, tak ten stavěli Indové pro Arabové si to u nich objednali, oni to navrhli a postavili. Ano, tak to dělali, ano. Oni se, jediný člověk, který snad stojí za to, aby si ho člověk vážil, byl Avicena, to je lékař. Ibn Sina pocházel z oblasti Perzie. Byl Peršan původem, myslím. Byl to, ale se vyznával proroka Mohameda. Jo. No, tak byl muslim, ale pocházel z Perzie. To je přesně to, co říkám. Takže jdeme dál, nebudeme se... To byl Peršan, takže nebyl Arab. Ten byl skutečně Peršan. Já nemluvím o muslimech, protože i v Čechách máme, tady je spousta muslimů, ani o nich nevíme. 30 tisíc. Jsou to Češi, prostě přistoupili k islámu a máme jich tady relativně hodně. Ano. Je jich tady, já jsem viděl nějakou statistiku, máme jich tady 30 tisíc muslimů. Tak. Jo, ale jsou Češi, mezi nimi je i dost Čechů. No, většina, a nejen, že většina, si vzali muslimy, ale jsou tady i muži, kteří přistoupili k islámu Češi. Ano. A Romové se o to začínají zajímat. Ježišmarja, ty byli nepřáteli z muslimů. To byli křesťani Romové. Dost často. Tak, dobrý večer, pánové. Naší tragédií je, že v roce 1989 jsme dobrovolně odmítli sociální stát za pofidérní demokracii, která nás srazí na kolena. Idealisticky jsme si mysleli, že to špatné za socialismu se vylepší a budeme skvétat. Ovšem tohleto mocní nepřipustili. Tak se raději zeptám, pane Kapele, jak se má paní Soňa? Zdraví, Michal 62. No, už je to lepší. Každým dnem se to lepší. Tak chcete k tomu něco, pane Štefec? Je to poslední otázka, už máme čas naplněn. Není k tomu co dodat, jenom, že my jsme počítali s tím, že to zůstane víceméně jak to, akorát bude více svobody. Ano. Čekali jsme se toho, že teď vlastně přicházíme i o tu svobodu a tak dále, takže ono to není tak úplně, jak jsme si to představovali. Dívali jsme se na něco, o čem jsme vůbec netušili, co se děje. Je to tak, přesně tak. Je to tak, protože moje tchyně i moje maminka mi říkali, zřítí se na nás v tom 89. kapitalismus. Neumíš si představit, co to je. My jsme to zažili. A já jsem tenkrát jim odpovídal, jak tchyni, tak mamince,
No snad nic horšího, než socialismus už být nemůže. No, mýlil jsem se. Tak. Pane Štefec, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to velice zase záslušné popovídání. Já vám přeju, aby se vám všechno, co děláte, dařilo. A hlavně, aby bylo hodně zdraví. To vidím teďka sám na nás, tady na rodině. Tak, protože pokud něco začne haprovat, tak to stojí za starou bačkoru. Tak hlavně hodně zdravíčka. No a zase za nějaký čas se ozvu, abychom si takhle popovídali, ano? Není problém, určitě. Přeji všem hezký posluchačům, samozřejmě i vám hezký večer. A vaší paní, ať se uzdraví co nejdříve. A všem hodně štěstí v novém roce, protože se slyšíme letos poprvé. A ještě je pořád dost času na to si do toho nového roku popřát všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví, spokojenosti a hlavně mír. Hlavně mír, ano. Děkuju moc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, skvělý pan Jaroslav Štefec, náš pořad skončil. Já se s vámi loučím a zítra, jestli se nemýlím, já se jenom podívám, abych si udělal. Takže zítra se můžete těšit od 19 hodin na Karla Janka a jeho glosy ekonomické situaci současnosti. Takže to bude ale až zítra. No a odsud ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.